Ve čtvrtek slavisté zahájili zimní přípravu před jarní částí sezóny 2018-2019. Odpoledne nabrali z Edenu směr letiště Václava Havla a následně do španělské Malagy. Cesta sice nebyla kvůli zpoždění a klimatickým podmínkám příjemná, ale nyní si celá výprava pochvaluje, že se může připravovat ve skvělých podmínkách pro trénink. Jsme rádi, že tu možnost máme a vzhledem k těm zkušenostem, třeba, které jsme měli loni, kdy chceme předejít některým nějakým teplotním výkyvům a vůbec třeba loni jsme začínali právě v Česku, pak jsme cestovali na jedno soustřední, zase jsme byli v Česku a letěli jsme vlastně do Dubaje a ty teploty, vraceli jsme se týden před ligou a ty rozdíly byly velký, proto chceme začít, dneska jsme byli jenom v posilovně dopoledne u nás v teple a chceme předjít těm velkým výkymům v těch teplotách a vlastně když vidím, co se dneska děje, tak zaplať pánbu, že odlítáme. Slavisty čeká kondiční soustředění, tudíž poctivé tréninkové dávky. Trenér Trpišovský ale potvrzuje, že vzhledem ke změnám v herním systému ligy nepůjde ve Španělsku jen o běhání. No, bude to i o balonu a bude trošku musíme reagovat. No, my jsme vlastně skončili 17. prosince a ty kluci měli vlastně jenom 14 dní volno. I liga začíná o týden dřív, takže ta příprava je trošku upravnější proti minulým rokům a bude to kombinace jak silových tréninků, tak vytrvalostních tréninků, tak tréninků s míčem v určitých intenzitách. Trenér si pochvaluje, že má tým k dispozici už pro začátek přípravy a může tak se svými hráči pracovat od začátku v kompletním složení. Já jsem hlavně rád, že jsou tady na začátek té přípravy, že si myslím, že na těch hráčích, co přišli v létě, tak pak měli velký deficit, že vlastně přišli ať už Baluce nebo Olajnka vlastně týden nebo 10 dní před ligou a bylo pro ně složitý chytit to tempo, ať už ty soutěže nebo té přípravy a nebo toho týmu, takže já jsem hrozně rád, že ty hráči nás doplnili už teď, už před na to první soustředí, že mají klid a že vidí, kde budou a že budou od začátku s tím týmem a jsou to všechno tři hráči, který jsme dlouhodobě s tím byli v kontaktu, dlouhodobě jsme chtěli, takže jsem rád, že se to podařilo dotáhnout. S týmem odletěla kromě Lukáše Masopusta a Petra Ševčíka také ta nejnovější slavistická posila, Alex Král. Nováček z Teplic neskrýval na letiště radost nad svým návratem do Slávie. Já se cítím skvěle, není to pro mě nový, tenhle znak už jsem na prsou měl, takže je to příjemný pocit. Je fajn pocit sednout si mezi kluky, kteří už několikrát vyhráli titul a že už mají něco odehráno v té lize pořádně a mají za sebou určitý úspěchy, jsou tady hráči ze zahraničí, takže je to obrovská motivace a fajn pocit si mezi ně sednout. Stejně jako se Alex Král těšil do Slávie, těšil se trenér Trpišovský na svou nejnovější posilu do obrany. Alex není nějaký modní střílek, že vlastně my jsme s ním byli v kontaktu delší dobu, v podstatě já jsem ho se skautama, s trenérama sledoval už vlastně během jara. A když jsme se připravovali na Teplice, hrozně nás zaujal v těch předcházejících zápasech, takže v tom jsme pokračovali. A jak jsme se o tom bavili, vlastně je to hráč vlastně ve 20 letech hraje stabilně ligu a hraje výborně a myslím si, že je to takový stoper budoucnosti českého fotbalu a proto jsme se chtěli pokusit to získat a třeba i v průběhu toho podzimu jsme se bavili o tom, že třeba by zůstal i na hostování, ale hlavně by patřil Slávii a on sám se cítí na to, že se o to místo chce porovat teď a chce být s tím týmem, což samozřejmě my kvitujeme, protože je s náma vlastně hnedka od začátku. Můžu hrát za největší klub u nás, takže určitě to vnímám pozitivně. I když slavisté měli cestu do Španělska kvůli 5-hodinovému zpoždění z důvodu nepříznivého počasí velmi komplikovanou, i tak si ale podmínky pro zimní přípravu pochvalují. Je to příjemný, že nemusíme tady mrznout, takže jsme za to rádi, ale to neznamená, že ta příprava bude jednodušší. Zázemí pro 10-denní kondiční soustředění našli sešívaní v hotelu Kempinski v Esteponě nedaleko Marbeji. K dispozici mají dvě tréninková hřiště a zároveň vybavení hotelového komplexu, včetně posilovny nebo bohaté regenerace. Úspěšná příprava na snad úspěšnou jarní část může začít.